Malá strana, domy i lidé mají v sobě cosi klidného, starobilého a důstojného. Soused Malostranský je možná podivín, ale je svůj v myšlenkách i činech. Ve skutečnosti se jmenoval Heribert a křestním jménem nějak zcela neobyčejně, jenže už nevím jak. Pan Heribert byl lékařem, ale neléčil pranikoho. Byl synem doktora Heriberta, velmi oblíbeného lékaře Malostranského. Matka zemřela záhy. Otec umřel krátce před synovou promocí a zůstavil mu nevelké jmění. Ano, u vás je mi příjemně vždycky. Zítra přijďte hned po obědě. Manžel na vás bude čekat a já taky. Kdybych směl. Přijďte co nejdřív. Račte se spolehnout, nenechám vás čekat. Mary. Já vám přece věřím, už dávno. Vy to víte. Brzy se uvidíme. Tak tedy nashledanou. Poroučím se, milost paní. Příští týden bych se dala do okena. Dneska vemu ty koberce. Prosil jsem vás, abyste uklízela, když nejsem doma. Ale to bude hned. To bude hned, pane doktore. Dopoledne jsem měla plný mandl lidí. Dneska jsem dělala koprovou omáčku s knedlíkem, třeba by vám přišla k chuti. Obědval jsem. To se odbejvat v nějaký mizerný jídelně na Starém Městě. Jejich karbonády dejte pokoj. Bez tak budete mít večer hlad. Je zavařená smetanou. Zítra budu namáčet, tak to u nás bude napoledne jenom hrák. Co dělal v domě doktor Link, nevíte? Vy jste ho tu viděl. A ten člověk se vám klidně dokáže podívat do očí? S panem Radou Šepelerem to ráno praštilo. Služka přiběhla pro prádlo, tak povídala. Pan Rada se chystal do účtárny jako jindy. A najednou pác. Zůstal ležet, bez hnutí. Šepler! No, jako paní Radová začala vyvádět a hned poslala pro doktora Linka. Tak vy jste ho tu viděl. Nejspíš tu byl hned po obědě, ne? Řekl jsem ty kober... Dělejte to, když tu nejsem, prosím. No jo, no. Tak jo. Aspoň vám popláchnu nádobí od snídaně. Tentokrát jim Link sotva pomůže. Já toho člověka nemůžu ani cítit, chodí jako páv. Co na něm nají? Similis, simile gaudet. Cože? Rovný rovného si hledá. Aha. Ráno bych vám přinesla čerstvý rohlíky. Není třeba. Jo, takhle, starý pan doktor, váš pan otec, kdyby nebyl na pravdě boží, ten by hned věděl, co panu Radovi schází. Celá malá strana k němu chodila. Měl tu zůstat díl. Už kvůli vám. To by bylo všecko jinak. Nemocní by si tu podávali dveře a u doktora Linka by bylo prázdno. Peněz byste měl plnou truhlu. Žil byste si jako sultán zanzibarský. Lékař přece neslouží lidem pro peníze. A člověk, který má své vnitřní bohatství, potřebuje
Málo nebo vůbec nic. Neboť od jiných a vůbec zvenčí nesmíme mnoho očekávat. No, a nejmíň bo doktora Linka. Ale ona teď pravda vyplave na povrch. Jestli je panu Radovi vážně zle, tak bude Link v koncích. To už nebude jako tenkrát, na to dám krk. Aspoň kafe, kdybyste si vařil pořádný, bez cikorie. Ale to vy jen ty vaše knížky, k čemu vám to je? No řekněte, co v nich hledáte za štěstí? Štěstí náleží těm, kdo si stačí sami. To řekl Aristoteles, to byl velký člověk. To je možný. Za to doktor Link nestojí za nic. A na staroměstském náměstí hrála hudba až do noci. Všude plno světla a procesí lidu. Ten nový plyn, to je zázrak. Ale na starém městě toho se vším nadělají. Je od toho světlo jako ve dne. A na co prosím vás v noci světlo? Noc je noc, ne? A těch peněz, co za takový zbytečnosti roztočí. To máte jako u nás. Pan Rada Šepeler sebou švihne, hned přikluše doktor. Linka už natahuje ruku. Kde ten kuk je? Pepiku! No, uspěš si za naším doktorem s tím tabákem. Je. Povídá se, že paní Radová vyplatila Linkovi na ruku hezkých pár dukátů. A to dobře udělala. Pan doktor Link má zlatý ruce. No když to říkáte vy, tak to musí být pravda, pane strážmistře. No to bych řekl. Linkovi pan Rada důvěřuje, Linkovi jo. Ale o tom vašem Heribertovi říká, že by mu nesvěřil ani kočku. To říká? Jo. To je stará historie. Heribert totiž pana Radu moc rozlobil. To bylo brzy po smrti starého doktora Heriberta. Pan Rada byl marot, tak šel jako k jeho synovi. Ten teprve začínal a šel k němu s velikou důvěrou. S velikou důvěrou, povídal to. Prosím vás, nikdo neví, jak to tenkrát doopravdy bylo. Vždycky se toho napovídá. Já jsem slyšela, že doktor Heribert tenkrát panu Radovi pověděl, že nepotřebuje medicín, ale že si musí pořádně postít. Ale prosím no. vás. Žádnou vepřovou pečínku, špíček, kořaličku. No víte, to lidi neradi slyšej. Jo. Že si nejvíc můžou pomoct sami. A to přišlo našemu doktorovi draho. Rada ho pomlouvá, kde může. A doktor Link hned tenkrát, že by se pana Rady udělala, začal k němu denně chodit. Jo. A to je od služky, co u Šepeleru tenkrát sloužila. Ale teď mu dal užívání a začal ho pořádně kurírovat. Užívání, začal z něho tát peníze, tak je to. A našemu Radovi se hned ulevilo. Dalinka pil chválu a doktora pomlouval, kde moh. Křivdil mu, moc mu uškodil. A Link ještě víc. Jste famózní žena. Cože? No, a tak mi teda řekněte, co měl pan doktor Link dělat. No. Pacienti od starého Heriberta začali chodit za ním. Všecky našemu doktorovi odvedl. Všecky. Ten dobrák, ten se nepostěžuje, nezalamentuje. V životě o tom nepromluví. Prosil bych dva grejcary. Jo. To víte, že už jsem se kolikrát snažila z něho vytáhnout, jak to tenkrát doopravdy bylo, ale... Pak neřekne ani slovo. Uctivě děkuju, paní Jezichová je Liboš Nupeček. Dala bych si. To je člověk, ten náš doktor. To je člověk. A kdybyste věděli, co přečte knih, co všecko nosí v hlavě. To mi o lidských nemocech víc než 10 doktorů Linku do Mady. A že to nedá na jeho. No, to mě taky zlobí. Ale lidi ho zklamali, to je to. A už o nikoho nestojí. Ale nikdo nestojí o něj. Od jak živa to byl podivín. Podivín. Bere věci jinak než ostatní lidi. No. Nevěří si, tak je to. On moc dobře ví, že svýmu tatíkovi jako starýmu doktorovi Heribertovi jsem nikdy nevěroval. Vítám vás. Dobré. Prosím vás, lidem se vyhýbá, s nikým nepromluví. Žádná z malostranských slečinek si ho ani nevšimne. Dívá se jak pes, když do něho kopnou. Taky byste se neradoval, kdyby vás lidi hned takhle na začátku opustili, víte? Je to těžký.
Říkejte si, co chcete. Já lepšího člověka neznám. Náš tatínek je lepší. Vyrobil Francouzsko až Polion a porazil toho Napoleona. Má za to doma dělovej kříž. A potom dělal v kantýně u kanonýrů. Já budu ještě lepší. Já budu kočí. Jenom. No ale u arcibiskupa. Tak to spěchneš a nebudeš se mnou kamarádi. Ale budu. Hele, víš co? Návím si. Udel. Ale černý s nima zase šijou. Co tady tropíte? Nic, tatínku. Víš to, pan Bůh? Tak vidíte, že je to pravda. Říkám vám, pan doktor Link má zlatý ruce. Neříkala jsem to. Zlatý ruce panu Radovi pomohly. Do hrobu. Za 8 dní. Memento homo quia pulvis es et in pulverem reverteris. Ano, ano, ano. Obrátíš se v prach, člověč. Moc práce to Linkovi nedalo. On stál první v řadě těch, co vybírají ubran věčnosti mejto. Honorář dělal 20 dukátů. Celá malá strana o tom povídá. No jo, panička nešetřila. To ze samé radosti. No, Kejřík je při síle. Pořád ještě mládenec. Už paničce neuteče. Už se může rozloučit se svobodou, ta už ho nepustí. U šepelerů si teď podávají dveře. Švadlená, pohřební obstarovatel, krajkářka, kytkářka. Ani v největším ponutí paní Šepelerová nezapomene na to, aby vypadala k světu. Já vím, že už se nemůže dočkat pohřbu. Nebo ten ostrohradský. No, ten řemenář. Dneska vyběh schody k Šepelerům nejmín 10krát. A nevypadal, že by ho smrt pana Rady zkrušila. On je nejbližší příbuzný pana Rady. No, vy mě neposloucháte. Poslouchám Slavíky z Petřína. Zaživa prý ho pan Rada zanedbával, ale teď už se ví, že mu přišknul 5000 zlatých kšaft. Taky tady byli pánové z úřadu od pana Rady. Taky nevypadali moc truchlivě. No jo, po panu Radovi zbyde v zemský účtárně pěkný místečko. Zas někdo, koho pan Rada potěší. Jak se říká, i ten, kdo zaživa nebyl na světě k ničemu, po smrti pomáhá celé armádě lidí k živobytí. Jo, bude to velký funus. Všecko to vypadá, že to bude pana Rady nejslavnější chvíle. Ano, ano. Smrt jako nejvyšší čin jeho života. A já jsem taky spokojená. Aspoň teď všichni vidí ty zlaté ruce doktora Linka. Už ho nebudou tak vyhledávat a velebit. Ale půjdou za ním stejně, paní Josívková. Náklonost davu se neřídí vážením jeho skutku a zásluh. Dav má oči a uši, ale to je všechno. Chybí mu soudnost, nemá tu paměť. To stojí v těch vašich knihách? Taky. A vám to připadá spravedlivý? Ne, ne, ale... Je to tak od jak živa, paní Josívková, když Brutus zavraždil Cezara. Dav ho za to oslavoval, mrtvému spílal. Ale když potom vystoupil Marcus Antonius a pronesl nad mrtvolou řeč o Římané, o rodáci, lidé začali Cezara oslavovat a žádali Brutovu krev. No a mně se to nelíbí. Takový je život a běh. Kdybyste si místo těch knih pořídil kabát, tak by to bylo aspoň k něčemu. Na světě je spousta věcí, které vůbec nepotřebuji. To řekl Sokrates, paní Josívková. Asi neměl prodřený rukávy od kabátu. Nesmíte zapomenout, Emile. Nikdy. Víte přece, jak se vám vždycky byla za manželova života věrná. Jak se mi teď odvděčíte?
Já vím, přišlo to tak najednou. Kdybych se aspoň mohl vyplakat, ale nemám slzy, kdyby mi to srdce utrhlo. Ano, tím je to ještě horší. Ubohý strýček přece jenom měl dobré jádro. Neměl, neměl. Kdyby měl, vydržel by dým. Rač to láskavě prominout. Pan Trousil. Jaký Trousil? Taky praktikant. Byl vybrán, aby s námi nesl Máry. Co je s ním? Totiž opozdil se, dostal prezidiální přípis, aby se nechal ostříhat, že má moc dlouhé vlasy. Lidi s tak dobrým srdcem by se našlo málo. Moc málo. Co je? Co to má znamenat? Dejte to nějak do pořádku. To tu máme takhle stát? Ten muž není mrtev. Nesmysl! Vy jste blázen, člověče! Kde je policie? Sežejte někdo komisaře! Můžeme pro ně něco udělat? Vážně není mrtev? Je jen v hlubokém bezvědomí. Pomozte mi s ním někam. Tohle je šílenství! Zbláznil jste se? Je rozhodně mrtvý. Za to ručím! Skandál. A to si máme nechat líbit? Prznění mrtvol zabílého dne? A policie se na to klidně dívá. Kdo je vůbec ten člověk, prosím vás? Doktor. Doktor. Kazí svět. Tohle podmíněte. Tak. Potřeboval bych stetoskop, plezimetr později, amonium. Ano, dech je superficiální, ale zdá se, že se začíná prohlubovat. Puls filiformní. Pospěšte si, pospěšte si. Pan doktor chce nějaký stetoskop. Ale lidičky,
pan rada dýchá. Pořádek na ulici musí být zachován. Strážmistře, klid lidi, klid. Ten doktor, čaruje. No prosím. Ale čarovat může, ale skřístit mrtvýho nedokáže, tomu nevěří. Bradykardie ustupuje. Cyanoza rovněž. Tak. Vidíte, prokrvení tváře se zlepšuje. Už reaguje na světlo, mydrí a zamizí. Lidičky, mizí mu Miriáza. Nějaká Miriáza. Doktor Heribert dělá zázraky. Rozumíte, já jsem mu sám nahmatal puls. Dovolte laskavě. Já to totiž musím i hned sdělit paní Radové, víte? No. Je tu ještě doktor Link? Kam se propadl? To podvodník zmizel. Podvodník, to už se to dávno zdálo. Štěstí, že zrovna šel doktor Heribert. Ten panečko umí víc než kdo jiný. No a teď je vidět, kdo má zlatý ruce. Všechno v pořádku? Můžete pana Radu odnes domů. Ale opatrně. Uvolněte prostor, prosím. S dovolením. S dovolením. Člověk se na něj podívá a hned vidí. No, už jeho otec byl výborný lékař. To se dědí, má zlatý ruce. Ale proč mu říkají doktor Kazisvět? Co je? Kazisvět? To jsem nikdy neslyšel. Všude je dneska otevříno. Nikomu se nechce domů. Ve všech malostranských hospodách natlučeno až růza. A o ničem jiném není řeč, než o vzkříšení Rady Šepelera. A o našem doktorovi. To co pak? Vás dneska bolí zub, že nic neříkáte? Panečku, to je gusto. Ten jim všem zkazil posvícení, ten náš doktor. Ostrohradskýmu, pánům z ouřadu, paničce. Ta omdlela ve fiakru, když se dozvěděla, že nebožtík neumřel. No, radost může někdy zabít, to jste nevěděl. Teď se u vašeho doktora dveře netrhnou. Lidi se k němu jen pohrnou, uvidíte. Možná, že o něm budou psát i v novinách. Hmm. A co to nový osvětlení na Starém městě? Ale prosím vás, koho to dneska zajímá? To, co se odpoledne přihodilo u nás, to se nestalo ještě nikdy, nikde po celé Praze. Ať se jdou na Starém městě schovat, tam bych teda nechtěla žít ani za nic. Oni tam nespívají slavíci, cože ne? Kde pak slavíci? Tam, kdyby si někdy domů z uhelného trhu nepřinesli pečený husí stehno, ani by nevěděli, jak pták vypadá. Pán Bůh na nebi a doktor Heribert na zemi. A kejřík je diamant. Diamant. Čekají za dveřmi už od samýho ráda. Tak jsem jim řekla, jak jste poručil lidi, jděte domů. Dobře jste udělal. Řekla jsem jim, že odpočíváte. Ať jdou Klinkovi, že? Chtělo by to lepší záclony.
A nový koberce, to víte, těch lidí, co tady teď projde? Všechno se musí jenom blejskat. Jenom se to musí blejskat. No, na to se nemůžete divit. Když lidi vidí, že má někdo zlatý ruce. Ne, to... A jo, že umí zázraky, tak nejsou k zastavení. To klanění a falešný potlesk dělá potěšení jenom hlupáku. Já vím, no to jste mi četl, to už znám. Jak to bylo s tím Cezarem, o Římané. O, rodáci. No. Poslechněte si tohle, paní Josívková. Ve věcech lidských je třeba dbát, abychom příliv využili včas. Pak si proud štěstí člověka najde. Ale kdo jednou zmešká čas přílivu, potkává v životě jen samé trápení. Ano, trápení a zármutek. To je psáno, prosím, před čtvrt tisíci letů. Šepelérka! Šepelérka přišla za váma! To je teda Gusto. Vy jste vzkřísen mrtvýho radu, tím jste jim pěkně plivnul do polivky a ona teď přinese pytlík dukátů osobně až pod nos. Vraťte jim to. Okamžitě to vrátíte, okamžitě vezměte si to. Běžte. Běžte! Už je nechci nikdy vidět. Nikdy. Malá strana může být pyšná. Píšou to doma a nejspíš po celém světě. Tady lékař, který umí víc, než co stojí v latinských knihách. No, povídá se, že si ho hledí získat i boháči, šlechtici, baroni, hrabata, knížata. A jistý italský král mu učinil návrh přímo neslýchaný. No. Nejvíc se budou ucházet asi takový, co bych z její smrti mělo hodně lidí potěšení. Povídal mi listonoš, pan Majer, že dnes ráno odnesl Heribertovi 19 dopisů. 19, doteďka nejvíc, co kdy roznesl za celý den dopisů, bylo 17. Ale to pro celou malou stranu. No a teď 19 a jenom Heribertovi. Ale kdo ví, jestli bude chtít vůbec praktikovat. Co, teď potom všem? No rozhodně. Panečku, to budou přímy. Ten si bude stát jako nějaký dvorní rada. To bych se teda moc divil, kdyby se rozmýšlel. To máte těžký. Já stát na jeho místě, já bych věděl, co dělat. Vy ne? Jo, jo. Já bych taky věděl. Ale ono od kamen se snadno radí. Teda s váma si taky člověk popovídá. Dovedu být vděčný, pane doktor, říkám vám, věřte mi, mám z toho strach. Zrovna tak to začínalo strýčkový bodání, tady vzadu pod žebrem, víte, a na prsou. Zaplatím, kolik si řeknete, i víc. Pane, já vás nechci přijmout a nepřijmu. Tak je dobře. Doktor! Kazisvět! Vidíte to, paní Josívková? Vrtkavá přízeň lidská. Hned provolávají slávu, hned házejí kamením. Ti, co neví, nejvíc Bruta slavili. Volali smrt Brutovi, smrt. To se nezměnilo doteďka. Rozumíte? Už mě chápete? Ne. Když já myslela, že se teď všecko změní. Nebýt ty vaši tvrdohlavosti. Lidi vás tak velebějí. Žil byste si. Náš vlastní vnitřní život je pro naše štěstí stokrát důležitější než to, co se jiným uráčí z nás udělat. Stejně se nenechají odehnat. Zas tam na vás budou čekat. Přestanou, zapomenou. Je velká pošetilost ztrácet uvnitř, abychom získali navenek. Obětovat svůj klid a nezávislost. Za lesk, majetek, pocty. To si myslíte vy?
to si myslel Horác. Paní Jozívková. Tak to bude pořád. K snídaně kafe s cikorkou, v poledne karbonády v ubohý staroměstský hospodě. Já vám to říkal, je to zbytečný, nečekejte. Žádná škoda, nelitujte. Já sám bych si od něj nechal taraný, víš, ostříhat nechty. A to jenom na pravý ruce, protože na levý to umím sám. To jsou dávno podezřeli ty jeho fousy. Copak je to vůbec slušný? Chodit s takhle zarostlou bradou? Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Hledá-li člověk cestu k blaženosti dětství a dívá-li se na svůj život zpět, vidí v proudu děje ostrůvky a na nich lidi, kteří se mu vštípili svou zvláštností do paměti. Chtěl jsem o některých těch osobách vyprávěti, jak jsem je jako dítě s napětím pozoroval a jak je život po čase objevuje tomu, kdo už stojí vzdálen.